Doktore, Jo. co operujete? Třeba, Konečně normální auto. Konečně Audi. RS 6. No, Audi. No, to je jasný. Audi. RS 6 prostě. V TDIčku. Dámy a pánové, vítejte u návodu, jak dojebat Audi A6 v luku Audi RS6. To je Michal, hlavní mechanik. On vás dneska provede tím, jak to udělat. proveze, jo? Já sám nevím, takže to je jedno. Ty sikovky by asi používat neměl. No. Audinka fakt pěkná, jo. Moc to teda tady nelícuje, ale tak to je tím čínským nárazníkem samozřejmě. To zní jako, že to úplně nejde tak, jak by mělo jít. Ne. Debalište. Tak, nárazník máme dole. Jeden z dalších tuningů bude samozřejmě větší intercooler, protože tenhle je fakt malej. Ne, dělal si prdel, bohužel. Ale chtělo by to samozřejmě do budoucna aspoň takovej ten, co jde nahoru, jo? Se dává třeba na 60 a tak. Tuhle tu příčku jdu sundat. Výstuhu, nebo jak se tomu říká. A dáme ji do černa, aby tam nesvítila za tím nárazníkem, protože to je hnusný. Míša už má tady nárazník, právě mi nalejvá ostřikovače do bot, děkuju, aby vyrostly. A jde si zničit masku. To bude něco, ty vole. Já mám sundanou tady tu chladičovou rozpěru. Inženýři v Audi to vymysleli tak skvěle, že jsem se kvůli tomu sundat světla. Tady z těch držáků, povolit si komplet a vysadit ten držák, aby se dostal tady na ten šroub a mohl ho vyndat, protože je samozřejmě dlouhej. Mezitím Míša si tady upravuje svůj polský nákup obrazu svému. Jako vždycky, když si něco koupí, tak si to musí doupravit, protože Poláci jsou čuráci, udělají to na píču. Jak který, ale... Všichni. A vlastně tady bude pak nový znak, že jo, na tom. A já jdu tam teda nastříkat, nasprejovat teda spíš, no. Jenom máte to prostě černý, a to tam nesvítí. Když já přidělaný držák na znak, já mám nasprejováno. Tak to vypadá dobře, no, ale škoda, že to zmatný. Je to klasická 99 desítka ze Škodovky, černá metla. A ať se to hodí, že jo, k té metle tady týhle stý. Tak asi jo. Je tam ostřikovač. Je to teda porod. Oproti třeba RSI Fabii nebo Oktávce nebo na čemkoliv jiným, kdy jsem nasazoval ostřikovač, tak tady jsou dvě ty sráče a jde to blbě. Minimálně 3 lidi jsou na to potřeba, nebo jeden šikovný Marty a jeden šikovný Mokil. Zde vidíte můj krásný výtvor sprejem. Zde vidíte Míšův výtvor. Je to fakt krásný, úplně wow. Ještě kdyby to nebylo tak špinavý, tak by to vypadalo fakt dobře. Ještě takový bonus, měníme tady blinker u spolezce, protože je nefunkční. Rozebraný celý zrcátko, klasika jako na všech autech. Novej, originál, jo. Úplně luxusní. Je zase jiný. Mokil koupil už 4 a 4 byly jiný. Fakt luxusní zrcátko, jsem to úplně složil a Mokil vám následně ukáže, jak to bude fungovat. Jenom dá kolo. Můžu, jo? Jo. Diváci jsou ready. Wow! No, není dynamický, no. Já jsem říkal, že si koupí na Alíku dynamický rovnou. Ale Mokil jede Origo, no.
Tady už má libový znáček, 4 kroužky pro teploušky. Ne, vypadá to fakt dobře. Teď už se mi to extrémně líbí. Je to takový nasraný, decentní, ještě by to chtělo folie na světla trošku a bylo by to fakt luxusní. Tak to jde rychle dolů, tak je to těžký, ne? No, to si dneska říkal. No tak jo, Audi je hotová. Tak já doufám, že se vám video líbilo. Kdybyste chtěli víc tady s touhle Audinou, tak napište tady kolegovi, to je jeho auto. No, nějak v létě se můžete těšit na video, jak budeme dělat rozvody na tom 3 litru motorvén, tak se těšte.